One, two, three, four. Cukrové třtiny. Pojedeme po silnici číslo 7. Na Silai, Talisai a potom na Escalante. Je to asi 100 km podél pobřeží do dalšího přístavu. Dáme si ovocnou svačinku. Já jsem osobně zvědavý hlavně na ty manga. Vysvětlo sluníčko. Je úplně balzám po včerejším dni. Odbočili jsme z hlavní silnice, aby jsme měli klid. U nějaký zašlý pošty. Máme červený pomelo. Tady ten zelený plot, nevím, na co to je. Na dvorku jsou kohouti přivázaný provázkama ke kůlům. A mezi nimi volně pobíhají slepice. Jsme ve Victoria, městě na silnici číslo 7 a našli jsme hotel. Když si to tady přizpůsobujeme k obrazu svému, Ruda už zapl ledničku, zatím na troječku, pak to okouříme, až přijdeme. Zatím je prázdná, ale pokusíme se tam nejde zvrát. Bereme baťužek sebou do města. Ruda... Rudy! Je to taky cyklista. A tady máme dalšího cyklistu. Hello. Mechanik. Tamhle z toho krámu. Tak už jsme zase pod Střížkou. Trošku se rozpršelo. I na Negrosu asi budou srážky. Přemýšlíme, jestli zajdeme tamhle. Nějaký barbecue. A nebo tamhle. Jestli to je teda jídelná. Tak nakonec jsme skončili v barbecue. Je tady x různých stánků s různýma majitelema. Tak čus. Mají tady výběr z různých jater, kuřata, hovězí a tak dál. A tak dál. Je to zase krásně kyselo, kyselo, pálivo, sladko, taková ta správná chuť, jak má být. První chod, hovězí polívka. Nechali jsme si doníst chili papričky. Už
nima máme svoji zkušenost. Jsou fakt jakoby šeredně pálivý, což je teda výborný. Musíme být opatrný. Tak, druhý chod je na stole. Dali jsme si všechno možný s rýží. Je 6:30 večer a stmívá se. Hodně lidí si bere toho, tohle polivčičku domů toho. Tady v tom velkém hrnci je vývar, který jsme měli. Mali to tady do pitlíku. Bylo to tady fajn, ale jdeme dál. Hledat nějaký jiný podnik. Musíme se posunout kousek. Zažít něco nového. Jinak tady chlapci chodí na pivo jako v Čechách. Není jich tak hodně jako v Čechách, ale děje se to tady taky. Přemýšlíme, jestli ještě zajdeme někam do baru, anebo jestli si koupíme ještě něco tady v krámě v 7-Eleven. Ještě je dost času, je kolem 7 hodiny. Lidi se hrnou z kostela. A příkolky čekají. Musím uznat, že Ruda má čmuch. Viděl nějakou ceduli svítící a řekl tamhle. A říkal, prosím tě, takhle tmavý ulici tam nic nebude. Tady je takováhle krásná hospoda. V městě, vole. To tady taky. Běží nějaká soap opera. Koupili jsme si nějaký pivka. Zrovna váháme. Šílená paní. A tady prodávají vajíčka. Prosvěcují je a buď si dáte teda normální vajíčko, nebo si dáte baluta. Chce to vajíčko s tím zárodkem. Chci přesvědčit Rudu, aby si dal baluta. Chci to dovést. How much cost balut? 70. 70? Yes. One piece, 70. OK. Takže nějakých 28 korun. Dilema. Jít či nejít, no. Takže není to 70, ale je to 17, takže 17, to znamená 7 korun. Tak jsme se rozhodli s Rudou, že si pořídíme jednoho baluta. Pro začátek menšího. Zbuzujeme smích. Já vím, že to je jakoby trošku směšný, ale pro nás to je trošku neobvyklý. Jíst zárodky. Máme zkažený večer. Pořád máme dilema, jestli sníst baluta nebo ne. Tak určitě se do něj podíváme, no. Čucháme k němu, čteme recenze na internetu, různý názory.
je to etický, neetický, je to celá jeho východní Asie. Tak jdeme na to. No, už tam vidím tu černotu. Tohle oni vysávají hned. Aj. To je normálně plave nějakým slizou. Jaj. Ty už při loupání, to ti to vadí a ty to chceš žrát. Ježišmarja. No tak asi nebudem to jíst. To je pochutina, ty vole, Oldřichu, ty vole. Tak nakonec do toho nejdeme. Je tam fakt vidět zárodek toho kuřete, jsou tam doma žíly. A nevím, jestli tohle jsou nožičky. Prej jsou jakoby jemný, že křupou hezky, ale... Nikdy, jindy. Do tohle mi nikdo nedostane, vole. Možná poslední den v Mali. Ne, vole, za chvilku dám. Viděl. Ještě máme týden cesty před sebou. Tak ochutnáváme pivo Chang z Thajska. Tak je zase dobrý to, vole. Z toho udělat, vole, kachnu, vole, aby prostě vyrostla. Je to lepší než nějaký takovýhle smrdlavý věco, vole. Moje řeč. Dneska by to zatím šlo, svítí nám sluníčko. Právě jsem koupil tady manga, opět, sladoučký. Chtěl jsem koupit tamhle to ovoce, ale ještě prý není zralý natolik, aby se dalo hned jíst. OK. Po 14 kilometrech jsme přijeli do města Cadiz. Zastavili jsme se na jídlo v místní jídelníčce. Paní už nám to nandala. Podává z rejši toho. Ještě z rejši. Co se podává z rejši toho. Tady už máme připravenou naši chili omáčku. Budu koupit vynikající. Vývary oni umějí. Poctivý vývar. A pak tady pečený vepřový s tímhle. Taky nějaký zeleninový vývárek. Čili papričky. A začínáme se rosit jemně. I na řadě zase ručníček. Další základna pro výcvik kohoutů. To je to malá kasárna kohoutů. To ano. Negros je třetí největší ostrov Filipín. Omývají ho tři moře. Ruda už našel první pochoutku. A hlady tady nezemřeme. Děti to sbírají taky, tak uvidíme. Z toho je ta držkovka možná taková. Slizký tej. Thank you.
dneska to ani nešlepe. Teda aspoň mě. Není tam žádná síla. Ruda kontroluje radši naší pozici, protože v tom kadizu jsme se docela dobře zakufrovali. Vůbec jsme nevěděli, že jsme odbočili z téhle sedmičky, z té hlavní. Já jsem myslel, že to je prostě přes něj. No já taky. Tady máme zase pole s cukrovou třtinou. Je tady všude. Projíždíme městem Sagaj. A tady zase prodávají baluta. Prodejci ryb u silnice. Zhruba 10 km před naším cílovým městem Escalante jsme zastavili na jídlo. Máme zase pečenáče. Nevíme, co je tohle. A nevíme, co je tohle. Vyjíždíme do města Escalante a právě jsme překonali hranici 700 ujetých kilometrů. Ubytovaný. Přístav je odsud ještě asi 8 km, takže ráno budeme muset vyjíždět brzo. Ještě musíme zjistit, kolik přesně jdou lodě. Tady týpek z hotelu říká, že v 6 ráno, což je docela drsný. Co tva jsme dostali pokoj, tak Ruda už to tady likviduje. Už to tam nedrží, vole. A co ty tam všechno jedíš, jako? Ujeli jsme dneska 70, kolik 6? 6 km. To je poprvé, co snad nemáme sražený postele, veď se nemáme jednu manželskou. Ceny pokojů většinou kolem tisícovky, což je 400. Tak to je tak nějak standard, anebo levněž. Stylová hala. Výhled do hlavní ulice. Je to asi jediný hotel ve městě. Točící se pohyby nás zaujaly. Dali jsme si celý kuře. Máme chuť dneska na něco normálnějšího. A vedle v restauraci si pán teskně zpívá song o tom, jak ho žena opustila a on se teď utrápil.
krajinách je hodně takovýchhle jezevčíků malých tlustých s něčím, skřížených, takový zvláštní plemeno. Všimli jsme si, že tady je hodně lahví s vodou a v tom je alobal, tak jsem se teď ptal, na co je tam alobal a paní mi řekla komáři. Tak ještě to probereme dneska večer. Možná to někdo chápe, ale my ne. Zavřený alobal ve flašce odpůže komáry, nechápu. Tady máme obchod s oblečením, no, asi to nějaký sekáč. Jsme v karaoke baru. Oni jsou to vlastně dva karaoke bary vedle sebe. Vedle zpívají nějaký děti. A tady taky se budu za chvilku něco rozjíždět. Paní se nás ptala, jestli si chceme zaspívat. Třetí, čtvrtý, možná dáme nějakou evropskou. Pak zakoukneme zase do not, jako minule. Možná dáme nějaký evropský song, tyhle. Ukážeme jim dvěma kare. Dáme kreštec damy. My to možná zvládli, no. Ale tím přemýšlel. Karaoke box se rozbil a okamžitě, do pár minut, tady byl opravář. Mají to všechno podchycené. Využiju chvilku pauzy, už nestihl jsem. Je tady hodně kluků předělaných na holky. Už se rozneslo, že jsme tady. Klasická zavíračka. To je dobrý. Pane, buď zedník, nebo se někde válí, protože má nohy od Malty. Zpívání Malty moc nešlo, ale... No. Netrefoval slova. Tak za chvíli bude čelo asi tady. Filipínský čelo bude stejný jako český čelo. V tomhle městě je zakázáno kouření. První prořešek 500 pesos, druhý 1000, třetí 2,5. Takže házím zase africký styl. Ruža se spolehá, že zítra odjíždí, takže bude mít maximálně jeden. To jsem strkal úplně celý. A je to nahozeno. Vstávání dneska krutý, 4:45, jedeme na trajekt. Thank you.
Po časovce na 8 km jsme u bran přístavu. Loď odjela v 5.30, jedeme do dalšího přístavu, který by měl být 2 km odsud. Tady se suší ryby. Dají. Hello. Hello my prince. Where are you from? Czech Republic. Republic? Yeah. Europe. Europe? Jsme teď v druhém přístavu, Barcelona. Je 6 ráno a loď odjíždí až v 9. Takže ten, co nám včera řekl, že tady máme být 6, by zasloužil krutý trest. Kluci s nákladňákama taky čekají na ten trajekt. Ještě jsem nenatočil tady filipínský style, tričko a cemer venku. Je tu vedro, tak se musí chladit. Asi s náma jedou i tyhle kozy. Tak jsme šťastní, paní.